Po dlouhý době jsem si objednal dvě nové hry, takže si je teďka jdu rozbalit. Je to z e-shopu Imago, stálo to 2500 korun a nechal jsem si to poslat zásilkovnou, tak uvidíme, jak je to zabalený. Sala to v tom hrká, tak uvidíme. Mám sice elektronicky, takže tohle je zbytečný. Děkujeme za objednávku. Nás se jen tak nezbavíte, blablabla, to si přečtu potom. Tak, tady mám Greenland, ten tady jezdil trošku. O něco starší hra, ale rozhodně mě zajímá. Třetí edice. Ty obrázky na těch kartách se mi sice moc nezdají, ale hra to bude určitě super. Takže to je jedna věc. A druhá věc. Je to hlavní. BIOS Origins nebo Origins. Já mám BIOS Genesis nebo Genesis. Že je to tady. No tak vypadá to teda velkolepě. A budu mít zase co hrát. To trošku větší než Genesis. Takže fajn.